Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u třetího dílu ze série From Zero to Hero. Dnes si dáme první video s gameplayem, no a bude to první zápas Division Rivals tohoto týdne. Včera ve čtvrtek jsem Division Rivals vůbec nehrál, chtěl jsem si dát pauzu, ale do té doby se mi dost dařilo a podařilo se mi postoupit do páté divize, což je docela úspěch, jelikož jsem porážel týmy, ve kterých byly ikony a tak. Zároveň bych byl rád, kdybyste mi neříkali, že se chlubím, já se opravdu nechlubím, jenom se mi prostě daří a jsem se to rád a sice nehraju hezkým stylem, takže vím, že budete psát, neumíš to hrát, ale prostě kdybych to neměl hrát, tak nepostupuješ, hraju styl, který není hezký, prostě takový nahrávky, který prostě nejsou hezký na pohled, ale prostě dá se říct, že mě to nese výsledky a díky tomu vyhrávám, byť často jen po gol. Takže my se dneska podíváme na první zápas Division Rivals a ukážeme si můj útok a novou posilu, se kterou dneska budu hrát svůj první zápas. Takže teď jsem tady mluvil o mojem týmu, ale bohužel se mi to neuložilo, takže celé znova. Novou posilou se tedy stává tady Joshua King. V soupeřově týmě měl 246 zápasů, 185 gólů a 105 asistencí, což je velice slušný. A to je víc než bod na zápas, takže si myslím, že je dobrý. Největší hvězdou mojeho týmu je jednoznačně Henrik Mkhitaryan. 44 zápasů, 25 gólů a 20 asistencí. To je na SOZ velice slušné, na to, že to hraju já začátkem. Druhou velkou hvězdou je Fred. Mě fakt překvapilo, jak hraje na to, že je to u mě defenzivní záložník a mám u něj defenzivní taktiky, tak má u mě 38 zápasů, 7 gólů a 9 asistencí. Takže já si myslím, že to, co předvádí na defenzivního záložníka, je velice dobrý. Dalmares mě překvapil, protože on sice nikdy žádná FIFA nebyla o driblingu, ale on prostě, i když má, dá si říct jenom ten dribling, tak je fakt dobrý. Tu rychlost nemá tak dobrou, ale i tak 25 zápasů, 11 gólů, 6 asistencí, možná pro některé z vás nic moc, ale pro mě jsou to dobré statistiky. A vždycky ve hře jsem ho vyměnil tak v 70. v 65. minutě s Jesusem, který jsem hrál na hrotu a Jesus šel dolů a do hry šel Anderson jako super sub, který vždycky zařídí nějaký ten gól. Sadio Mané, 20 zápasů, 9 gólů, 5 asistencí. Velice, no, jak kdy, někdy je fakt dobrý, někdy je nevýrazný, ale na tu cenu asi jo. Fernandinho nebudeme nějak zmiňovat, ale můžu si kouknout statistiky, 18 zápasů, 1 gól, 2 asistence, ale ten je fakt jakože štíten, úplně štíten, dostává vzadu, ale nevím, možná bych přemýšlel od mě a toho Fabinha, protože je zase taky stejný. Dalším hráč, který tady je a chtěl, stále byl zmíněn, jsou ty 4 obránci, všichni hrajou skvěle. Kolašina, když se podíváme, dal několik gólů, 18 zápasů, 1 gól. Jo, už vím, já jsem ho posílal do jedné challenge, takže jsem ho tam hodil a pak jsem ho koupil znova, takže proto má jeden gol, jinak na rohy je neskutečný. Sanchez na ty rohy zase tak dobrý není, nemá žádný gol, ale je to kvůli tomu, že ho jej nedává do vápna, což fakt nechápu. Ona ho dá prostě mimo vápno a čau prostě, což je docela netyčné. Pají, neskutečný, 33 zápasů, 6 gólů, jako vážně, střední obránce 6 gólů, ano, to je Pají. Pravý obránce Antonio Valencia, to je pán. To je mi taky jako hodně dobrý hráč, když se podíváme na jeho statistiky, tak sice nemá ani gól, ale jednu asistenci, ale dozadu hraje skvěle. Občas je proto s Mahrezem, protože oni v té hře vypadají fakt stejně. Z lavičky bych ještě vyzdvihl tady Lingarda, ale to nebudu kazat statistiky, jakož ty má strašně dobrý kvůli squad battles, ale Andersona klidně ukážu, protože ten má 35 zápasů, 7 gólů, 6 asistencí z pozice Saba, takže tomu hodně věřím. No a my se tedy vrhneme na dnešní zápas. Teď nechci znít jako někdo, kdo se vymlouvá, jo. Ale hrál jsem ten zápas, o poločase jsem vedl 2-0. Týpek neměl ani jednu střelu na bránu. A ten týpek v druhém poločase dal 5 gólů. Začal tam házet rainbow flicky a podobné věci. A já jsem říkal, tohle to nejde. Takhle někomu, prostě to bylo úplně očividné, že ten týpek někomu, jak musím mu bráchovi půjčil ovladač a začal hrát nějaký jeho elite hráč, protože ty vole, v první půli on se nedostal ke střele, vedl jsem 2-0 úplně easy. A v druhé půli přišel týpek, začal tam házet rainbow flicky, zasekávačky, jeden gol dal, prostě hodil si míč přes hlavu, z voleje, vole, téměř půlky hřiště, bum, do šibenice firmy, prostě čau. Dal tam 5 ikon, červený hráče a prostě na 5 ikon, ne, teda 2 ikony a červený hráče v ikově firmy a takhle. No a já prostě tohle to nejde, já jdu hrát další zápas, protože tohle to se fakt nedalo. Jdu hrát znova. Takže mám tady dalšího soupeře, tento týpek má bronz
bronz, zlatý tým a tady jestli nevyhrajem, tak jsem fakt blbec a můžete mi napsat do komentáře, že jsem blbec. Ale já se trošku bojím, že se na mě projeví to nasrání z toho minulého zápasu. Protože to bylo fakt neskutečné. Ale doufám, že ne, protože tento tým musíme porazit, kdybychom nechtěli. Prosím. Rozhodčí nepíská faul, my tady můžeme pokračovat. Mkhitaryan dá pod sebe. Tady je Fred Mkhitaryan. Tak tohle to je obrovská škoda, protože mohli jsme jít do vedení už takhle brzo, bohužel. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Zatím to je 0-0. Doufám, že se nám skóre zlepší co nejdříve. Hazujeme přímo před nás, výborně. Jestli budu mít ale problém s tímhletím týmem, tak jsem už hodně špatný na tom. Pojď! Opět kousek od brány, Mkhitaryan opět minul, ale tohle to jsou kámoško golovky. Tohle prostě musí být gól, i kdybyste prostě nechtěli ten gól dát, tak to nemusí být gól. A Rošua King v obrovské příležitosti je... To už si děláte prdel? Hej, já už jsem úplně myslel, že to je gól, protože tohle to není se není možný nedat. On dělá strašné chyby a my to nevyužijeme. A tady nespracuje ten... Hej, ten King je tak marný, já ho asi nebudu hrát, jestli bude hrát tímhle způsobem. Protože s takovýmhle týmem, jestli mi nevyhrajem, tak fakt nevím už s kým. Nám takhle nabídnou úplně easyho soupeře a my to prostě takhle sedem. Pojď takhle, jdeme. Tradiční hru, nebudem to nějak hrotit prostě jako vždycky, ale to byste museli jako vždycky nahrávat na 2 metry přesně. Výborně, mám již na kopačce a můžeme dopředu, ale to bychom museli nějak někdo si naběhnout, protože mně přijde, že my vůbec nehrajeme dobře, jak víme, že hrajeme proti takhle slabému týmu, tak prostě... A on je zraněný. A můžeš stát aspoň, ty vole? Soupeřova nenápadná klička. A pojď, Mahrezi, musíš utíct teďko. Teďko musíš utíct, kdybys nechtěl, protože prostě my už musíme střelit ten gól konečně. Když my hrajeme proti nějakému silver hráči, tak let's silver, proti silver kartám, takhle to myslím. On je zraněný fakt, ale tak to je špatný, ale docela. Ještě šance ne. No tak to stoprema dáme do hry. Nějakýho náhradníka, když se nedá nic dělat. Dobrá kombinační hra na naší straně teďko. Míč jde do strany na Mahreze, Mahrez si bere míč do středu hřiště. Pod sebe. Fernandinho. Fred zkusí střelu, Fred jí zkusí. Ale nic z toho nebude opět, hej, hoši, musíme už vystřelit gól a tohle není možné. Výborná kombinační hra v tuto chvíli, na jeden dotek, teda na dva doteky. Pěkná střela, tak to je škoda, ale my tlačíme, ale to je povinností tlačit s takovýmhle zápasy, já nevím, co tady dělám, jakože hraju 0-0 s takovýmhle týpkem. Tady musí přijít, aha, on už je zdravý, Mkhitaryan, tak se aspoň napijeme. Vůbec nesnáším tyhle znamení, zranění, když prostě vy to pustíte tu hru, teda znášete stopku a pak se zjistí, ten hráč už je zdravý, tyjo. To fakt nepochopím. Ale tak, máme tady rohový kop, tak pojďme. Dobrý jsem ten Mkhitaryan, tady může být někdo od nás, bohužel. Fred, pojď. Tady je Mané. Zkusíme bombu. Opět ten k soupeřovu brankáři a soupeř vykopává. Ale tady prostě už musí přijít gólovka, jinak to není možný už. Pojď pod sebe, naběhni si Amarés, bum! Ne. Pokračujeme dobrou kombinační hrou, středem hřiště nakonec. Ten míč se dostane k Mkhitaryanovi pod sebe. Vítečně tady si naběhne někde Mkhitaryan, tohle už musí být 100% gól, je to gól! Nebudeme slavit nějak výrazně, dáme si tohle, protože prostě proti takovýmhle týpkovi se neslaví gól přece, protože... Týpek má začáteční tým a to se prostě nepočítá jako žádná výhra. Já jsem rád, že jsem střelil gól, jakož vedeme 1-0, ale určitě to nebudu nějak důležitě. Prostě vím, že ten týpek prostě má velký zavnění v tom, že má špatný tým, takže týpka respektuju, že vůbec takhle hraje v 5. divizi, to není ten rozřazovací zápas, což možná je. Což jsem taky potkával takovýhle týpky v rozřazovacích zápasech. I tak se mi povedlo jednoho porazit, který měl Andriho, tu baby verzi, ale i tak jsem ho prostě dokázal porazit, ale. Teď hlavně nemluvit a hrát, protože my jsme teď zbytečně ztratili míč, ale výborně zabojoval se a Koloče na celé míč jde do auta, takže rychle dozadu. Super, možná první šance. Opravdu první šance, tento centr je zblokovaný, ale dobrý,
Tohle si pohlídáme a dáme přihrávku do běhu na Maréze, výtečná přihrávka. Maré sekne to, nečekal soupeř, dáme pod sebe. Tohle je naše tradiční hra, ale tady by si musel někdy naběhnout. Výborně, kombinační hra za jedna, nádhera a Maréz 2-0. Já chci dát jednu oslavu, a teď se mi to už podařilo, dáme si tady tohleto děťátko, ale zatím se mi nedaří tak, jak bych chtěl, ale na druhou stranu 2-0 ve 43. minutě, ten gol nebyl vůbec ošklivý, ta kombinační hra si ještě ne, takže je dobrá, protože já na takovýhle kombinace hraju a jsem rád, že vedu 2-0. Nechtěl bych, aby dala soupeř Rejčkvit, i když to video by už takhle bude dlouhý, ale i tak bych nechtěl, aby dala Rejčkvit, protože by to bylo zbytečný, rád bych to dohrál nějak tak. Teď jsi mě docela vykoupal. Týpek tady dělá nějaký nožičky, takovýhle věcičky. No a tady výborný zákrok, ale Sanchez měl už dávno nahrát, on trošku zpomalilo, ale to nevadí, stane se. A jdeme, kombinační hra se ještě může pokračovat. Výborně. Díky tady nám dáváme pod sebe ještě jedna šance, zkusíme do prázdný. Zkusíme to. Tak teď už ale můžu slavit, jelikož to bylo pěkný. Soupeř stopuje hru a to vypadá na RQ. Každopádně já jsem rád, že Mahrez takto pěkně dal gol. Já vím, že tohle zase neměl dělat, protože jsem ho akorát naštval. Ale na druhou stranu jsem rád, že soupeř inkasoval po třetí a bude to rejšpit a zbytečný, škoda. Na druhou stranu jsem rád, že proti mě byl nějaký rejšpit, ale nebudu určitě nějak toho a King má 9 hodnocení, jo. Goly 0, golové přihrávky 1. Myslím si, že ten zápas nebyl vůbec špatný, jako. A King, nevím, já nevím ještě. Tak na půl, jakože. Každopádně já vám děkuji, že jste toto video koukali až sem. V kartě máte všechny důležité odkazy, já jsem konaližáku, takže teď žádný nový video asi dlouho nebude, no a já se s vámi loučím a u dalšího videa, čau.